Pane hejtmane, jste navštívil areál nemocnice v Sedlčanech, jaký to mělo důvod? Tak v areálu v nemocnice v Sedlčanech je záchranka a samozřejmě máme několik středišek ve Středočeském kraji. Máme rozmístěny tak, abychom ta dostupnost té záchranné služby byla to daná zákonem, aby jsme stihli být všechny obce, které máme ze zákona. My ji máme v poměrně dost špatném stavu, tu záchrannou službu, mám tím na mysli objekty, na kouta máme nový a plus zařízení. A tak jsme se přišli podívat, do čeho budeme vlastně teď investovat a bude to takzvaná druhá etapa výstavby nebo přestavby té záchranné služby, takže jsme se přišli podívat, co a jak by mělo vypadat, jestli dáme této přestavbě zelenou, já si myslím ano, protože tento typ záchranné služby v Sedlčanech dlouhodobě potřebujeme tady všechny ty provozy obnovit. V souvislosti teda s záchrannou službou pokryjeme ty dojezdové časy na celém území našeho kraje? Zákon dává toleranci možnost do 5%, my jsme někde na 1,8 až 2%, co nejsme schopni pokrýt, takže je to vynikající rozrostlení záchranných služeb ve Středočeském kraji a víte, že Středočeský kraj nejrozsáhlejší je největší a má spoustu těch zákoutí, když se napojí na kraje. Tam, kde to do těch 2%, kde to nestačíme pokrýt, tak existují i dohody mezi kraji. Máme například s Plzeňským krajem dohodu, máme dohodu s Jihočeským krajem, že my zajíždíme k ním, pokud to máme blíž a oni zajíždějí k nám, na to jsou všechno dohody. A případně teď nově to budeme řešit také tím, že nakupujeme nové defibrilátory, které mají již kyslík, jsou to taky ty, jak jsme kupovali do Příbramy a dali jsme například je městské policii, státní policii, hasičům jsme dali a zachránil nás lidský život, tak trošku ještě lepší defibrilátory spolu s kyslíkem teď nakupujeme a budeme je příští týden tuším v úterý předávat především do těchto oblastí. Takže snažíme se, aby ta záchranná služba byla každému poskytnuta tak, jak ji potřebuje, hlavně kvalitně a včas.